Černá série skončila, Liberec znovu poznal, jaké je to mít radost z vítězství a určitě nejen k velké radosti Patrika Augusty. Pane Augusto, hráči mluvili po minulém utkání o tom, že je potřeba jít do zápasu s tím, ne že jdou hrát hokej, ale že jdou ten zápas vyhrát. Měl jste z nich dnes přesně takový pocit? Cítil jsem od začátku, že jsme šli válčit. A to je to prvotní a nejdůležitější v takovéhle sérii, když se nedaří, tak hráči to šli odbojovat. Samozřejmě by tam chvilky, kdy to nešlo naším směrem, ale udrželi jsme jí chladný hlavy a za mě obrovský respekt Jardovi Vlachovi, který si myslím, že to utkání naklonilo naší stranu. Většinou se hráči za vyloučení kárají, ale vy byste dnes právě mohl spíš chválit, protože jednak ta bitka Vlacha s Jeřábkem trošku pozměnila ráz utkání, nebo ne trošku, hodně. A hlavně potom i ten Šídův gol v oslabení, dneska perlička. Tak nechceme hrávat góly v oslabení, že nechceme hrát oslabení, ale samozřejmě, jak už jsem říkal předtím, Jarda Vlach dneska zaslouží obrovský respekt. Vnímáte vy třeba i tu změnu atmosféry, která přišla po té Vlachově bitce tady v hale? Určitě, vnímají to hráči, vnímal jsem i tu změnu té atmosféry na střídačce. Tam jsme chviličku se cítili ukřivděný a nešlo to naším směrem a tohle se nás nakoplo tím správným. Pro vás určitě velké pozitivum i výkon Adama Najmana. Bude do kroniky vaší rodiny, protože je to váš synovec, zapsán tento večer zlatým písmem. Se musíte zeptat rodiny, jako pro mě v tuhle chvíli Ada dalším hráčem tohle mužstva. Gratuluju a děkuji za rozhovor. Děkuji moc, nashledanou.